No a to je přímo do potoka, vole. Piča, skoro. Ty vole, to natáhá, vole. No, dneska je těžký na motorku. Je to těžký, no. Už mě baví život, pičo, dneska úplně. Život úplně bomba. Co? Dneska mě baví život. Dneska tě to baví, jo? Já jsem to viděl. Wow! Na ten stromek, vole. A nejsou teda fáky zase na tyhle motorce, vole. Zbavenej, vole, rider. Jo,
Zatím teda jenom slaňujeme, vole. No, uvidíme, no, s těma drapákama, jak to půjde nebo nepůjde, vole. Zatím vypadá, že sucho, no. Teplo hlavně, vole. Rodí takhle. Hard enduráři, vole, tohle by mě nebavilo, hoši. Tak to plazení vaše, vole. Ha! To je hrozný, že je to plazení, vole. Pěkně. Nejíba, že? Dobře. Dobré, akorát. A dívej, jak jede, vole. A je nahoře, vole. Jej! A dej mu! Dobře to nahodil. A další. Jo, jo, jedem, jedem. Dobře. To je krásný zvouček. FMF. Exaut. Pěkně všechno. Tam nechceš zvolit dolů, ale. No, takhle to taky asi vypadá se mnou. Jako. Je tam, to je stejně halu s tou starou Hondou, ty vole, co vyjede? Ne, co to je mazec, vole. Dobře. Pojď stricu, dávaj! Víš, to se nějak zatáhlo, že? Pojď! Kurva, ufoukne se pneumatika, už to jde, vole. Dobrý, dneska všichni naprvá. Yeah.
Vidíš? Rozkopalo hodně, no. Ten spodek je takový dokopanej. Tomáš! Pojď! Ty vole! Pomalu. Ty vole, vždycky takový kousek, vole, vymrdané. To je nejhorší tady to, ty piče. To dostat z toho kopce dolů. Dáváš! Dáváš! Ty piče! Ovaro! Pičo! Mám to všude, kurva! Pičo, tady jsem se vole nažral jak svíňa, vole. Jo? Ale mám to natočený, jak je to dobrý. Les, jas, let's go. Tady to kope dost teda, ale. Pojď, Juraj! Jaký to suchý, vole, je tak? Tak pojď, strécu! Kurva strecu! Kurva, to je dobrý kopec, ale. Tady ten spodek, ale tam to není furt jako méně prudký. A mi to lepší to skočí doprava, že? Doprava, to jo, doprava. Oh! Ty vole! Mě to pokopalo! To ne? Čo to je dobré škrpal, ty vole? Pochu, tak to už je kopec, je? Čo je? Ty pičo. Dívej, takhle položí tady motorku, vole. Oh. Oh, ale škoda, ty vole. Tady jak jel von, to musíme vzít, hochu. Tady jak jel von, musíme to vzít. Striko! Wow! To jo, ty vole. To je drak, ty vole. A tady už jsme skoro nahoře, vole. Jo, jsme, ale to už je kousiček. Ale brat, to tady, jak jdeš ty, takhle. Já nevím, proč mě to vždycky hodí úplně někam jinam, ty vole. A tak tady bys to taky projel teoreticky, jako. Ty vole, je tam skoro. To už je kousiček, ochu. Tam je to fakt kousiček. Kde ubral?
kousek. Tak jo, dneska už to balíme. Myslím, že jsme toho najezdili celkem dost, všichni jsme vyřízení. Tak jo, uvidíme, co z toho vznikne. Večer budeme stříhat. Tak se máte na co těšit. Jeli jsme kopec, který jsme nikdo ekopy nevěli, takže to bylo poprvé. A je fakt dobrý, jako ty vole. Fakt dobrý. Jedem, jedem! Čau, ať se vám jde dobrý. Musíš. Co? Musíš. Dobře, vole. Dobrý. Pojď. Mrkeš to nebyla. Ty píš, dobře. Dobře. Mě tahá, vole, ty.